Ahoj, vítejte u dalšího dílu pořadu Off Tour. Tentokrát na téma všechno, co jste chtěli vědět o Suzuki Jimny, ale báli jste se zeptat. Jste připravený na výlet do bizarní japonské historie? Tak pojďme na to. Kořeny dnešních SUV a vozidel 4x4 můžeme vysledovat velmi snadno. Během druhé světové války byly vyvinuty první jeepy od Fordu, Bantamu a Willys Overlandu, jakožto víceúčelová vozidla pro plnění náročných vojenských úkolů. Když ale válka skončila, vydláždily jeepy cestu prvním nevojenským civilním verzím. Není tak divu, že značka Jeep brzy upoutala pozornost i ostatních výrobců po celém světě. Rané exempláře vozidel 4x4 inspirovaných Jeepem začaly vznikat v 50. a 60. letech. Ano, máme tím na mysli Toyotu Land Cruiser, Nissan Patrol, ale taky první generaci Land Roveru. Mezitím v Japonsku upevňovala svoji pozici zavedená značka Suzuki, která byla vyhlášená hlavně výrobou malých vozidel, takzvaných K-Cars. K-Car je třída daňově zvýhodněných vozidel, která ale musí splňovat požadavky japonské vlády, omezující zejména venkovní rozměry a jejich motorizaci. Vzhledem k narůstající oblibě těchto vozidel v 60. letech se Suzuki rozhodlo, že vytvoří svůj vlastní Jeepem inspirovaný 4x4 vůz v této kategorii. Ten nesl označení LJ10, ale na domácím trhu se prodával jako Suzuki Jimny. Zajímavost číslo 1. Legenda praví, že pro jméno tohoto modelu se Suzuki inspirovalo při své cestě do Skotska. Původně se ale vozidlo mělo jmenovat Jimmy. Při cestě zpátky a překladu se ale stala nějaká chyba a tím vzniklo dnešní Jimny. Jestli je tahle historka pravdivá, už nikdo nedokáže s určitostí říct, ale jak říká staré japonské přísloví, proč si kazit dobrou historku pravdou? Každopádně, hned od startu výroby v roce 1970 bylo LJ10 vyráběno v továrně Suzuki, ale jeho původ byl úplně někde jinde. Všechno to začalo o 3 roky dříve, když společnost Hope Motor Company uvedla na trh vozítko Hope Star ON 360, což bylo de facto Mitsubishi, protože od nich Hope nakupoval jak vzduchem chlazený dvoutaktní dvouválec ME24, tak i třeba zadní nápravu, která původně pocházela z Mitsubishi Colt 1000. Hope Motor Company vyrobila celkem 15 exemplářů ON 360, než se o rok později dostala do finančních problémů. Potom, co Mitsubishi odmítlo převzít výrobu, prodal Hope svůj design Suzuki a bylo vymalováno. Suzuki LJ10 mělo oproti Hope ON 360C přepracovanou karoserii, ale mělo i vlastní nápravy a dokonce i vlastní motor. Vzduchem chlazený dvoutaktní dvouválec o objemu 359 kubických centimetrů a výkonu 24 koní. Už po 2 letech ale přišla modernizace. Nová LJ20 dostala vodou chlazený dvoutakt, pár koní navíc a přepracovaný design. V přední části se měnilo hlavně žebrování chladiče z vodorovného na několik svislých. Co mi to připomíná? Jdeme dál. Další modernizace přišla v roce 1975 a tady už to začíná být trochu zmatek s tím označováním. Jako generace SJ10 se označuje jak exportní model LJ50, který měl větší, silnější tříválcový motor o výkonu 33 koní a mimo jiné měl taky rezervní kolo vzadu, mimo karoserii, takže byl delší a tím nesplňoval podmínky třídy K-Car. Japonský ekvivalent SJ10 přišel až o rok později se změnou pravidel pro tuto třídu. Ta nově povolovala větší objem motoru, ale výkon musel být přeškrcen na původních 26 koní. Nový tříválec měl ale víc kroutícího momentu, zejména v nižším spektru otáček. Japonská K-Car verze modelu SJ10 byla v Japonsku prodávána jako Jimny 55. Zajímavost číslo 2. Když se model LJ začal prodávat v Německu, německá výslovnost LJ trošku připomínala jméno Elliot. Suzuki tak logicky napadlo, že by se mohl model přejmenovat a v Německu by se mohl prodávat jako Suzuki Elliot. K tomu ale nakonec nedošlo kvůli obavám ze soudního sporu se společností Disney, která měla patentováno jméno Elliot pro svého draka Elliota. Kvůli obavám ze soudního sporu ze společností Disney vám toho draka ani neukážeme. A jedeme dál. V roce 1977 přišla poslední iterace původního designu, označována jako SJ20. V Japonsku byla prodávána jako Jimny 8, ale na většině trhu byla známá jako LJ80. Ten se stal prvním modelem Suzuki v historii, který byl osazen 4taktním motorem. Nový 4taktní čtyřválec o objemu 0,8 litru měl 42 koní. To musel být rozdíl asi jako když Němci přesedli z Trabanta do Golfa. Díky navýšenému výkonu mohlo dojít i k prodloužení převodových poměrů a taky byl rozšířený rozchod o 100 mm. A tím to nekončilo. Například pro Austrálii byla k dispozici i verze s prodlouženým rozvorem na 2,2 metru. Celková dílka potom činila 3,62 metru. Wow!
Jimny 8 se sice prodával i v Japonsku, ale nesplňoval podmínky třídy K-Car. A proto se pro Japonsko stále vyráběla i původní SE 10 neboli Jimny 55. Zajímavost číslo 3. Australská verze Suzuki Jimny byla uvedena na trh jako Suzuki Stockman 4.BD. Opravdu budou všechny zajímavosti jenom o jméně tohohle auta? Budou. Smíř se s tím. Pak přišel rok 1981, kdy papež Jan Pavel II. Přežil pokus o atentát i následnou jízdu ve Fiatu 1107. IBM představilo první osobní počítač a Suzuki představilo druhou generaci úspěšného modelu Jimny. Ten byl označován jako velký skok v porovnání s původní generací. Suzuki věnovali mnohem více pozornosti stylu, vnitřnímu prostoru, ale také výkonu díky zbrusunovým motorům. Druhá generace se osvědčila jako všestranné vozidlo pro komerční a volnočasové aktivity, stejně jako pro denní ježdění. Produkce Suzuki SE30 byla zahájena v květnu 1981 v továrně v Hamatsu. Pro lokální trh bylo vyráběno jako K-Car pod označením Jimny 550. Dvoutaktní tříválce z předchůdce LJ50 byly pod kapotou až do roku 1987 a šlo tak o nejdéle masově vyráběné dvoutakty v Japonsku. Varianta SE40 vyráběná od roku 1982 měla litrový motor, širší nápravy, delší rozvor a taky hlavně celou řadu jmen. V Japonsku to byl Jimny 1000, na jiných trzích to bylo Suzuki SE 410, Suzuki Samurai nebo Suzuki Sierra. Tyhle názvy jste už pravděpodobně někdy slyšeli, ale potom to bylo taky třeba Suzuki Potohar, určené pro pakistánský trh, Suzuki Katana, Suzuki Santana, Suzuki Fox, Suzuki Caribbean, ale taky třeba Maruti Gypsy, Chevrolet Samurai anebo Holden Drover. Kromě Japonska se rozběhla výroba tohoto celosvětově úspěšného modelu také například v Pakistánu, v Indii, v Indonésii, v Thajsku, Keni, Kolumbii či ve Španělsku. Celkem se vyrábělo 7 různých karosářských variant, od malého dvoudvéřového kabrioletu přes větší van až po 5dvéřové kombi a některé varianty dokonce i se zvýšenou střechou. Už v roce 1984 dostala druhá generace Suzuki Jimny novou motorizaci. Nová iterace tohoto modelu, označovaná jako SE 413, interní označení JA51300, dostala čtyřválec o objemu 1,3 litru, 5stupňovou manuální převodovku a poprvé taky brzdový systém s kotoučovými brzdami na přední nápravě a posilovačem brzd. A věřte, že to bylo nutné, protože Suzuki Samurai s benzínovou 1.3 už byl na svoji dobu pekelně rychlej. Změny zaznamenal taky interiér a například design přední masky. Možná, že i díky tomu se malému Suzuki v roce 1987 podařilo překonat v prodejích Jeep Wrangler na americkém trhu v poměru 2:1. Wow! Po verzích JA přišly i verze JB 12, 22, to byly K-Cary, a také JB32 s upravenou 1.3. Některé z posledních verzí dokonce nabízely odpružení vynutými pružinami na místo listových per a modely vyráběné ve Španělsku měly poprvé v historii dokonce i dieselový motor 1,9 TD. Zajímavost číslo 4. V sobotu 21. dubna 2007 se dvojice Chilanů vydala se svým upraveným Suzuki Samurai SE 413 na kužel vulkánu Hoyos del Salado. Jejich výškoměr tehdy zaznamenal nejvyšší bod jejich cesty na hodnotě 6688 metrů, což znamenalo nový výškový rekord dosažený motorovým vozidlem. Mimochodem, tenkrát překonali o celých 42 výškových metrů ten původní světový rekord, který držel Jeep Wrangler. Posádka Jeepu tehdy tenkrát umístila v nejvyšším bodě své cesty ceduly. Zde parkuje jen Jeep, ostatní se sem stejně nedostanou. Posádka Suzuki Samurai tuto ceduli po překonání rekordu odmontovala a odvezla ji zpět do civilizace. Rekord malého Suzuki z roku 2007 byl překonán až za dlouhých 12 let, a to pouze o 6 výškových metrů. Expedice s nákladními vozidly Mercedes Unimog ale na rozdíl od všech svých předchůdců použila pomocné prostředky, jako jsou lana a navijáky. Teď ale zpět do rozbouřeného roku 1997, kdy se ministryní zahraničí Spojených států stala česká rodačka Madeleine Albrightová. V Londýně vyšla první kniha o Harry Potterovi a na tokijské motor show byl světu představen Suzuki Jimny ve své třetí generaci FJ. I přes moderní design si zachoval tuhé nápravy, redukční převodovku a žebřínový rám, tak jako pravý Jeep. Novináři ho už tehdy označovali jako živou fosílii.
Nemůžete ho nemilovat, psali o něm. Generace FE přinesla další vlnu jízdního komfortu díky vynutým pružinám, elektrické výbavě, posilovači řízení a díky velkým oknám. Ty přinesly velký výhled, ale taky docela velký skleníkový efekt. A tak přišla další moderní serepetička a Jimny dostal klimatizaci. Revoluční byl taky systém 4x4 s podtlakem ovládanými volnoběžkami v kolech, které přiřazovaly přední náhon. Nejenom, že člověk nemusel zastavovat, když chtěl přiřadit předek, ale mohl ho zapnout za jízdy až do rychlosti 100 km za hodinu. Poznámka? To neplatí pro zařazení redukce. Kvůli tý se muselo zastavit. A dát neutrál. A držet spojku. Výroba běžela od roku 1998 v K-Car verzi JB23, dále potom v široké verzi JB33 a JB43 s benzínovou 1.3 a také ve variantě JB53 s dieselovou 1.5 od Renaultu. Ty měly zpočátku jenom 43 kW a kvalitou nestály za nic, ale v roce 2006 po prvním faceliftu přišly nový, moderní, common railový motory s výkonem 63 kW a s velkou porcí točivého momentu. Dieselová verze byla dostupná jenom na některých trzích a kvůli emisním limitům se vyráběla pouze do roku 2012. Mimochodem, při faceliftu v roce 2006 dostal Jimny nejenom silnější dieselový motory, ale taky modernější palubní desku, primitivní systém ABS a taky přišel o jednu řadicí páku, protože systém 4x4 se od té doby ovládal tlačítky na palubní desce. Benzínová jednotka G13 dostala modernizaci už v roce 2000, kdy přišla 16-ventilová technologie s variabilním časováním ventilů. Kromě standardního 5stupňového manuálu bylo možné objednat k benzínové jednotce i 4stupňový automat. Toto benzínové pohonné ústrojí bylo jen s pár úpravami vyráběno až do konce produkce modelu FE, takže při faceliftu v roce 2012 se Suzuki opět věnovala spíše kosmetice a povinným evropským normám. Nově tak Jimny dostal třeba palubní počítač s ukazatelem spotřeby a také pomocníkem zařazeného rychlostního stupně. Inovovaný musel být taky systém ABS, který nově měl funkci ESP neboli stabilizace podvozku a také funkci protiprokluzu, která v terénu přibržďovala jednotlivá kola a suplovala tak elektronicky uzávěrku diferenciálu. Zajímavost číslo 5. Třetí generace Suzuki Jimny FE měla během své výroby od roku 1998 do roku 2018 také celou řadu různých jmen. K-Car verze se jmenovala prostě Jimny, ale naše široká verze se jmenovala například Jimny Sierra nebo Jimny White. Na americkém kontinentě můžete najít například Chevrolet Jimny a v Japonsku se také nabízel bizarní K-Car s názvem Mazda AZ Offroad. Fakt, takhle blbě se to jmenovalo. Ale teď už jsme v roce 2018, kdy Ester Ledecká vyhrála 2 zlaté medaile na olympijských hrách ve 2 různých disciplínách s různým vybavením. Kanadská vláda na to musela zareagovat a v roce 2018 legalizovala rekreační používání marihuany. A Suzuki představilo 4. generaci úspěšného modelu Suzuki Jimny GE. A všichni z toho měli radost, protože si nechal žebřinový rám, tuhé nápravy i redukční převodovku. I přes bohatou elektronickou výbavu mu zůstal jednoduchý atmosférický benzíňák, i když nově o objemu 1,5 litru a nově s výkonem lehce přes 100 koní. Samozřejmě mluvíme o široké verzi JB74, protože úzká K-Car verze JB64 se stále držela svého osvědčeného 3válcového turbomotoru 0,66 litru. Suzuki neměnilo nic, co fungovalo. Zaměřili se hlavně na kvalitu a na design. Ten se inspiroval u všech jeho předchůdců. Ale stejně vám každý řekne, že to vypadá jako Defender nebo G-Wagon. No a toho se chytlo i spoustu úpravců, kteří vydali krásný pakety, který nikdo nekupuje. Jimny GE bodoval ve všech směrech, až na jeden. V testech Euro NCAP. Tam totálně propadl, ale jako opravdu hodně. Velmi špatně dopadly výsledky například v ochraně chodců, pro který je příjemnější spadnout na kudlu, než se potkat se Suzuki Jimny na přechodu. V roce 2018 v crash testech dopadl hůř už jenom Jeep Wrangler. Předchozí generace se prodávala velmi dobře a po celých 20 let produkce jen tak stíhala uspokojovat poptávku. To, co se ale stalo s příchodem 4. generace, nikdo nečekal. Suzuki začalo uvádět model GE na světové trhy postupně, ale přesto bylo v každém regionu vyprodáno na rok dopředu. Takže když začaly přicházet nové emisní normy Evropské unie, které činily prodej Suzuki Jimny v Evropě obtížný až nemožný,
V Japonsku to vlastně ani nikomu nevadilo. Spíš naopak, bez Evropy bude o starost míň. Takže Jimny nám z našeho trhu pravděpodobně zmizí. Zajímavost číslo 6. Poslední generace se v tuhle chvíli vyrábí už 2 roky, ale zatím nemáme jedinou informaci o tom, že by se na některém trhu prodával pod jiným názvem, než je Jimny nebo Jimny Sierra. Poslední zajímavost nakonec. Jimny se na evropské trhy podle spekulací může vrátit. Evropské limity jsou totiž velmi přísné pro osobní vozy. Ale kdyby se teoreticky Suzuki rozhodlo prodávat Jimny bez zadních oken a bez zadních sedadel, bylo by to vlastně užitkové vozidlo a pro ty přísné limity neplatí. A to je pro dnešek všechno. Doufám, že se vám bleskový průlet historií Suzuki Jimny líbil. Pokud chcete natočit další takový díly, pište do komentářů jména vozidel a hlavně odebírejte tenhle kanál. Já se těším zase příště. Tak ahoj.